21. století. Dobrý večer všem posluchačům Rádia Aplaus. Od mikrofonu vás zdraví Ilona Včalová. Je právě 21 hodin a v Rádiu Aplaus začínáme pořad s názvem 21. Pokud si myslíte, že náš pořad se jmenuje 21, protože začínáme v 21 hodin, tak máte pravdu pouze částečně, protože hlavním důvodem, proč se náš pořad jmenuje 21, je fakt, že vzniká ve spolupráci s redakcí časopisu 21. století. A právě teď vyšlo nové, letošní už 5. číslo tohoto vědecko-populárního časopisu. A protože tématem měsíce tohoto nového vydání je archeologie, bude naše dnešní vysílání věnováno právě archeologii. Ve studiu je dnes se mnou redaktor časopisu 21. století, pan Marek Feld. Já vás vítám, pane redaktore. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím posluchače Rádia Aplaus a zejména čtenáře 21. Než se pustíme do dnešního tématu, tak já bych vás chtěla, pane redaktore, poprosit, abyste přece jenom představil posluchačům časopis 21. století, protože ačkoliv si myslím, že většina posluchačů váš časopis zná, tak přece jenom se může stát, že někdo z posluchačů váš časopis ještě nečetl. Jedná se o měsíčník, kde se čtenáři dozví nejenom novinky ze světa, objevů vědy, přírody, techniky, architektury, mimo jiné tedy archeologie, vesmíru a tak dále, ale také například pohled do historie. No a příkladem je aktuální číslo, kde kromě hlavního tématu, který se zabývá archeologií, se čtenáři dočtou, zdali řepkový olej je zdravý, jak vyrobit například kyslík ve vesmíru, jestli se letos objeví na trhu letající automobily, 10 kriticky ohrožených tvorů z říše živočišné a tak podobně. Takže z toho už vidíte, že to je, dá se říct, taková všeho chuť, což je základ tady toho časopisu 21. století a taková priorita informovat čtenáře co nejvíce. Vy jste vybrali jako téma měsíce archeologii. Co vás přivedlo právě k tomu výběru? Proč zrovna archeologie? No, jde o to, že v zásadě já jsem vystudoval střední průmyslovou školu v Příbrami, obor geologie a ekologie. No a tam jsme v některých hodinách se věnovali kromě historie země, vývoje země, také archeologii. Takže dá se říci, že tady k tomu oboru mám z redakce nejblíže, tak proto jsem se rozhodl říci, nebo respektive vybrat téma archeologie. Vy jste vlastně odpověděl už na moji připravenou otázku, jestli k archeologii máte hlubší vztah, takže je to vázáno vlastně na vaše původní vzdělání, že jste říkal, že jste vystudoval geologii a to je dost propojené. Neuvažoval jste o tom stát se archeologem? Abych byl upřímný, tak rozhodně nikoli, protože naši profesoři na střední škole v Příbrami tak byli dost dříči a musím říct na rovinu, že mi celkově geologii a potažmo i archeologii zotrávili, což by se stávat nemělo, ale je tomu tak, tak jsem se snažil specializovat na jiné odvětví a nakonec jsem skončil u redaktořiny a v 21. století, ale jak říkáte, archeologie mám k ní nejblíže, takže proto jsem si zvolil toto téma. Navíc ono je složité tím, že jsme měsíčník vybrat témata tak, aby se odlišovala, aby nebyla v každém čísle stejná. Já jsem třeba v tom čtvrtém vydání prolistovala, prohledala, pročetla, hledala jsem vaše jméno pod články a napočítala jsem celkem asi 11 zpráv a zpráviček a komentářů, které měly vazbu na archeologii, tak proto jsem se vás na to ptala. V jakém rozsahu teda teď je ta archeologie v tom novém vydání představena?
Co se týká hlavního téma, tak to zabírá 9 stránek a když vezmu ty ostatní, tak je tam zhruba ještě dalších 8 dalších zmínek, buď v podobě článku nebo aktuálních zpráv, které se týkají přímo archeologii. A mě by zajímalo, pokud to není výrobní tajemství, tak odkud čerpáte informace pro vaše články? Spolupracuje vaše redakce 21. století s odborníky a jak probíhá ta spolupráce? Tak v zásadě žádná tajemství nemám, teda já aspoň za sebe osobně. Základem je vybrat si téma, potom na řadu přichází vyzdrojování, ideálně z více zdrojů, buď z českých nebo i ze zahraničních, zejména z internetu, případně nějakých tištěných periodik. V zásadě musím říci, že hodně k těmto účelům pomáhají například tiskové zprávy, protože tam ty informace jsou stoprocentně pravdivé a málo kdy se tam stane, že je nějaká chyba. Přece jenom v tom článku chyba být může, proto i se snažíme vyzdrojovat z více zdrojů, tak aby tam bylo to nejaktuálnější a to nejsprávnější a nemohl nás nikdo napadnout. Co se týká druhého dotazu, tak s odborníky spolupracujeme. Máme přímo některá témata, která si to vyžadují a nejenom, že buď za nima přijíždíme osobně, co se týká třeba výrobních procesů, kde můžeme pořídit fotodokumentaci, doptat se na nějaké další podrobnosti, ale zároveň se snažíme s nimi komunikovat potom i e-mailem, případně telefonicky, aby nám poradili, jestli to máme správně, tak abychom čtenářům poskytli pokud možno co nejlepší servis, kvalitní servis a pravdivý. Je to tak, ano, protože na internetu je informací spousta, mraky, ale ne všechny informace jsou pravdivé a spolehlivé, protože dnes může na internet dát kde kdo, kde co, můžeme říct. A taky by mě zajímalo, jakým způsobem vlastně musíte ty informace zpracovávat, aby byly srozumitelné pro čtenáře. Ano, jsme odborný časopis, takže když tam máme nějaký latinský název, snažíme se ho přeložit do češtiny, popřípadě pokud máme zvíře česky, uvedeme do závorky latinský název, tak aby to bylo k té odbornosti co nejblíže, ale zase na druhou stranu my ho musíme pojmout tak, aby to každý pochopil. Nemůžeme si dovolit tam dát pouze latinské názvy a nějaké složité popis složitých technologií a tak podobně. Snažíme se to pojmout z pohledu toho čtenáře vždycky, což byla vždycky moje priorita. Jakmile jsem cokoliv psal, tak jsem se snažil nejdřív na to podívat očima čtenáře a až posléze jsem začal psát. Říká Marek Feld, redaktor časopisu 21. století a náš dnešní host pořadu 21. Rádia Applaus. Jedna dvacítka. 21. století. Posloucháte pořad 21. Rádia Applaus. Hostem dnešního vysílání je Marek Feld, redaktor časopisu 21. století a my si dnes povídáme o archeologii. Pane redaktore, chtěla bych se vás zeptat, co si jako první vybavíte, když se řekne archeologie? No, já bych to rozdělil na dvě části, jestli mohu. Neodborně Indiana Jones a z odborného pohledu Tutanchamonova hrobka. No a já jsem pro zajímavost udělala takovou malou anketu mezi posluchači i moderátory Rádia Applaus a tohle je výsledek. Co se vám vybaví, když se řekne archeologie? Mrtvoly, kosti, zbraně, staré památky, archeoložky, mumie, pyramidy. Kosti. Jsou to kosti? Pyramidy, archeologie, zkoumání, veda. Vykopávky, historie, možná i umění. No, hrabání se v hlíně, hledání historie, hledání odpovědí na otázky. Pro většinu lidí je archeologie o hrabání v zemi a o kostech. Ale jak je to ve skutečnosti? Je to hodně o tom hrabání a o těch kostech? Můžete nějak zobecnit tu archeologii? Jak byste ji definoval?
Já si pokusím shrnout co nejvíc odborně, aby to mělo smysl. Jedná se o vědu, která studuje, dá se říci, minulé lidské společnosti prostřednictvím nějakých archeologických pramenů, mezi které patří například artefakty, ale i zbytky přírodního původu, které byly neumyslně ovlivněné člověkem, což jsou ekofakty. Jenom abych to přiblížil, tak artefakty, to jsou různé takové ty nádoby. Co se týká ekofaktů, tak jsou to například, když někdo řeže pilou do dřeva, tak na základě toho jsou potom nějaký zbytky a tím zbytkům, které vzniknou právě tou neumyslnou prací člověka, tak jsou takzvané ekofakty. No a abych navázal na tu vaši další otázku, tak co se týká hrabání, samozřejmě je to o hrabání, ale tím to nezačíná. Nejdřív jsou nějaké průzkumné práce, posléze je samotné vyhledávání, což už je jako samo o sobě doslova mravenčí a zdlouhavá práce. No a jakmile se podaří tedy nějaký ten artefakt vyhrabat ze země, tak on není v takové té už formě, co si představíte nebo co vidíte v muzeu. Takže musí se odvést do nějaké laboratoře, kde proběhne odborné očištění, následně restaurace nebo respektive restaurování, aby byl přesnější, a ve výsledku nebo v konečné fázi jeho archivace. Ano, takže vlastně je to hodně multidisciplinární věda a s rozvojem techniky vlastně do toho vstupují ještě další nové možnosti. Máte nějakou představu o těch propojených vědních oborech s tou archeologií a narazil jste na nějaký nový obor, který vás překvapil, když jste psal váš příspěvek? V zásadě, co se týká nějakých ostatních oborů nebo nějakého takového toho propojení, tak společné znaky mají stojistě kulturní a sociální antropologie, paleontropologie nebo fyzická antropologie, a potom je i samotné dělení té archeologie, protože ta archeologie není jako archeologie taková, nýbrž se ještě dělí na, jenom uvedu příklad, pravěká, klasická, církevní. A co mě asi tak nejvíc zaujalo, tak byla letecká archeologie, protože k technice mám i poměrně dost blízko. Tak právě ta letecká archeologie, ta mě taky zaujala a říkala jsem si, je to úplně nový obor, místo toho hledání v té zemi, tak létání z vrchu. Dnes se nemusí létat letadlem, dají se využít drony ke snímkování nad nedostupnými oblastmi a nemusíme kvůli tomu až někam do pralesu Jižní Ameriky. Já myslím, že se to dost často dá využít i přímo na území České republiky. Je to tak, vlastně archeologové umí z těch snímků číst, protože tam, kde my vidíme stromy a louky, tak oni tam vidí prostory, kde mohla být nějaká hradiště nebo nějaký nálezy. Je to tak? Je to přesně tak. Ono v zásadě archeologie se dělí ještě na takovou, jako dá se říct, destruktivní a nedestruktivní archeologii, a v zásadě prakticky v rámci nedestruktivní archeologie se využívá právě této letecké, která se v České republice objevila zhruba na počátku 90. let minulého století. No a nejvíce, kdo se o to zasloužil, tak byl archeologický ústav AVČR tady v Praze. Je to zatím teprve v prvopočátcích, ale ta technologie jde ukrutnými kroky dál a dál, takže myslím si, že ty drony převládnou právě ty samotné letadla, budou se využívat pouze drony. Já bych navázala ještě tím, že archeologie je propojená do tolika různých oborů. Můžu uvést paleoklimatologii, bioarcheologii, archeozoologii, dendrochronologii nebo palynologii. Pro nás laiky bych ráda vysvětlila aspoň dva z těch uvedených. Můžete mě když tak opravit. Tak dendrochronologie je vědecká metoda založená na analyzování letokruhu dřeva. Určuje stáří toho dřeva podle letokruhu. A vyčetla jsem, že tímto pozorováním se zabýval už Leonardo da Vinci. V Česku dendrochronologický výzkum probíhal od 70. let 20. století, protože se začal zkoumat vliv emisí na růst stromu. A využívá se právě i toto pro archeologické nálezy. A pak ten poslední název, který jsem uváděla, palynologie. Je to studium pilových zrn. A to mě docela zaujalo, že
pilová zrna mají tak pevnou povrchovou strukturu, že zůstanou celá i po mnoha staletích a podle těch pilových zrn se dá zjišťovat, co lidi jedli, čím krmili zvířata, ale je to zase založený na multidisciplinaritě tím, že se využívají počítače. Je to tak? To každopádně. My se bavíme o archeologii, mým hostem je Marek Feld a teď si pustíme hudbu a po hudbě se zase k archeologii vrátíme. Jednadvacítka. Dvacáté první století. Posloucháte pořad 21. Rádia Aplaus. Hostem dnešního vysílání je Marek Feld, redaktor časopisu 21. století a my se dnes bavíme o archeologii. Pane redaktore, já bych se chtěla zeptat, jaké vlastnosti musí mít správný archeolog? Tak za prvý, může to být muž nebo žena, to je v zásadě jedno. Každý, koho tenhle ten obor baví, no a co by měl mít, jaký vlastnosti, tak zejména měl by být trpělivý, pečlivý, nesmí nic uspěchat, protože tím by se následný nález mohl výrazně poškodit. Měl by mít doslova vlastnosti detektiva, protože pokud něco se snažíte hledat, tak víme, že i když něco ztratíme doma, tak máme mnohdy problém najít klíče, najít telefon a podobné předměty. A u těch předmětů je to ještě daleko těžší. Vezmeme si, jak je země veliká, kolik zemského povrchu nebo respektive kolik země je, takže není to nic jednoduchého. Zároveň si myslím, že pokud si člověk doma rád skládá pucle, tak je to taky, dá se říct, archeologie, nebo respektive ta jedna z těch činností, jak dělaná pro něho, protože ono se skládat dohromady nějaký ten objev, vázu rozbitou, tak je doslova mravenčí práce. Vy jste říkal muži, ženy. Dříve byla archeologie výsadou mužů, ale dnes si myslím, že to přechází jako směrem na ženy, protože mám takový pocit, že studentek a archeoložek je v současné době více. Nemáte takovou zkušenost? Tyhle zkušenosti přímo nemám, protože přece jenom už nejsem nejmladší, takže v mý době byla ještě taková ta mužská převaha, co se týká studiu geologie, ekologie, co se týkalo studia i archeologie. Teď nevím, ale pokud se podíváme do všech oblastí, ať je to sport, ať je to politika, tak ženy stále více se začínají prosazovat i v dalších takovýchhletích odvětví, nehledě na to, že zastávají dost vysoké funkce, takže proč by nemohly být archeoložkami a o tom to je, že jo? Správně, emancipace, možná my ženy máme více trpělivosti na to se zabývat tou archeologií, jak jste správně říkal, jako skládání těch puclíků. Možná o tom to bude. Víte, kde všude se dá studovat archeologie? Já jsem si udělala přes internet takový přehled, takže je možné si podat přihlášku na studium na 5 školách. Možná, že i víc, ale já jsem našla 5. A to je v Brně Filozofická fakulta Masarykovy univerzity nabízí studium archeologie, které je koncipováno tak, aby student získal základy metodologie a teorie oboru, přehled vývoje pravěku, rané doby dějinné a středověku, včetně hmotné kultury se zaměřením na střední Evropu. Vysokou úroveň studia zajišťuje široký výběr specializovaných archeologických předmětů a předmětů s širokým interdisciplinárním přesahem. Odborná příprava je zabezpečena rozsáhlou nabídkou technických a praktických předmětů. A Masarykova univerzita má i ústav archeologie a muzeologie, kde jsou dobře vybaveni, protože mají nejlépe v Čechách vybavené pracoviště geofyzikálních metod, 3Dčkovou laboratoř a také keramickou laboratoř a spoustu dalších. A studium v Brně, jsem vyčetla, bylo natolik inspirativní pro paní doktorku Pavlínu Kalápkovou, která když vystudovala v roce 2010, tak přešla do Olomouce a na Olomoucké univerzitě založila obor archeologie. Takže už máme Brno,
Olomouc. V Olomouci lákají nové archeology s tím, že naslibují, staneš se objevitelem, poznáš to nejcennější z naší historie a kultury, budeš cestovat, získáš návyky, které uplatníš v budoucím zaměstnání a můžeš zažít, co jiní nikdy nezažijí, protože zatímco lidé, kteří nestudují archeologii, tak vidí historické artefakty jenom ve vitrínách za sklem, zatímco vy jako studenti a budoucí archeologové můžete tyto předměty držet v ruce a podílet se na jejich objevení a záchraně. A navíc Olomouc je architektonická perla Evropy. Takže Brno, Olomouc, kam dál? Můžete se vydat na Slezskou univerzitu v Opavě. Filozoficko-přírodovědecká fakulta Slezské univerzity v Opavě byla založena 1.1.1995. Další možnost, Západočeská univerzita, fakulta filozofická, katedra archeologie. A poslední nejdůležitější, to je Ústav pro klasickou archeologii, Filosofická fakulta Karlovy univerzity v Praze. A Ústav pro klasickou archeologii byl založen na Pražské univerzitě už v roce 1871. Tak víte ještě o nějakém dalším místě, kde se studuje? Já jsem se v tom trošku ztratil, se přiznám. Dobře, pět míst nemusíte, ale mě zaujalo, že vy jste se v tom příspěvku vašem v časopise věnoval archivnictví. A to se studuje v Olomouci. Co vás zaujalo na tom archivnictví? Tak pokud pominu restaurování, které právě té archivaci samotné předchází, tak je to zejména to, za jakých podmínek je zapotřebí různé ty vzácné nálezy uchovávat. Ono jde o to, že v dřívější době například důležité dokumenty se uchovávaly různě po obálkách, přeložený na několik částí, pohazený pod stolama, ve skřínkách a tak podobně. Takže ta vlhkost tam byla hodně veliká. V současnosti se ukládají do speciálních prostor trezorů, kde je nejenom optimální teplota, ale i vlhkost, čímž je, dá se říci, zaručeno, že takovýhle nález přežije nejenom další roky, desítky, stovky let a bude tady i pro naše další potomky. Je trošku škoda teda, že se na to nepřišlo dřív, protože se díky tomu mohlo zachovat daleko větší množství vzácných artefaktů, ale tak bohužel. No. Posloucháte pořad 21 na Radio Aplaus s dnešním hostem Markem Feltem, redaktorem časopisu 21. století. Mluvíme o archeologii, tématu měsíce v květnovém vydání populárně vědeckého časopisu 21. století a pokračovat budeme i po písničce. Jedna dvacítka. Dvacáté první století. Posloucháte pořád Rádia Aplaus s názvem 21, který vysíláme ve spolupráci s redakcí časopisu 21. století a ve studiu je se mnou redaktor Marek Felt. Dnešním ústředním tématem je archeologie. Pane redaktore, znáte nějaké archeologii osobně? Nepůsobí na vás trochu jako takový šílenci? No tak z dřívejška jich pár znám, ještě ze studia. Jeden byl takový podivín, ale to bylo spíš povahou, nebudu ho jmenovat záměrně. Ale jinak si myslím, že celkově se neliší od ostatních lidí. A když se podíváme na filmového hrdinu Indiana Jones, tak to taky nebyl žádný šílený vědec, byť byl trošku to převlečený Simir Gerchán z Kobry 11. Souhlasím, archeologové určitě musí být lidé, kteří jsou hrozně nadšený pro svůj obor a musí mít hodně trpělivosti. Já jsem se vypravila do Českého Krumlova za archeoložkou magistrou Petrou Effenberkovou a musím říct, že na mě zapůsobila dojmem profesionálky na svém místě. A proč do Českého Krumlova? Protože tam právě probíhá výstava s názvem Dobrodružství archeologie a já jsem tam paní archeoložku trošku vyspovídala. Vy máte v rámci regionálního muzea oddělení archeologie. Kolik je vás archeologů? Regionální muzeum bylo zřízeno první pracoviště nebo první místo archeologa v roce 1993, do té doby tu žádný archeolog nepůsobil.
A v roce 2013 bylo pracoviště posíleno ještě o dalšího archeologa, takže v současné době jsme tu dvě, jsme dvě archeoložky a máme vlastně k dispozici ještě terénního technika a to je v kostce celé naše pracoviště. Takže dvě archeoložky a jeden terénní technik a plus kolega, který pomáhá se zpracováním nálezu. Proč jste se rozhodli zrovna pro tuhle výstavu? Je to tím, že jste měli už těch nálezů tolik, že bylo potřeba je nějak předvést veřejnosti? Přiznám se, že ten impuls byl úplně jiný. Tím, jak třeba na stavbách mluvíme se stavbyvedoucími nebo i s lidmi, třeba v případě jako v stavbě rodinných domků, tak zjišťujeme, že laická veřejnost nebo široká veřejnost o té archeologii ví hodně málo a když, tak má dost často zkreslené představy o naší práci. Takže jsem si tak vytkla za cíl, že ta výstava by podle mého přání byla taková vzdělávací, edukativní, aby si lidé uměli představit, co dnešní archeologie dělá, co to vůbec obnáší být archeologem, jaké metody používáme, tak trochu jako nahlédnout pod pokličku našeho oboru. Vy jste tu výstavu nazvali Dobrodružství archeologie. V čem vidíte to dobrodružství? Dobrodružství, dost často se nám stává, že v rámci nějakých stavebních prací přijedeme na místo, na lokalitu a ten nález, který tam objevíme, je nečekaný. Takže pro nás pokaždé, nebo dá se říct skoro pokaždé, když přijedeme na místo, je vlastně velká neznámá, co se nám pod tím povrchem skrývá. Tak kdo začne kopat teda první? Archeolog? Je to případ od případu. Některé ty drobné stavby skutečně necháme vykopat nejdříve, třeba ten, kdo staví rodinný domek, a my přijedeme na místo, když už je vykopáno a jenom si prohlédneme to, co vlastně je odkryto, zkontrolujeme, pokud tam je něco zajímavého, nebo prostě uvidíme nějaký historický jako objekt nebo nějaké starší zdivo, zdokumentujeme a odjíždíme. V případě velkých staveb, třeba jako právě výstavba dálnic, nějakých velkých obchodních center, tak to jsou velké celoplošné skrývky a na těchto plochách obvykle je takzvaný předstihový nebo záchranný výzkum, že vlastně ta plocha se skryje, začistí a ty objekty, ať už pravěké nebo třeba ze středověkého stáří, se nám tam barevně krásně vykreslí. U těch velkých celoplošných je samozřejmě nutné provést ten výzkum v předstihu, před tou samotnou stavbou, tak aby ta plocha byla vlastně prozkoumaná, zdokumentovaná a později uvolněná pro tu stavbu, kterou pak už nebude nic zdržovat a může prostě stavba se rozběhnout tak, jak potřebují stavebnice. No a teď se dostáváme k tomu výzkumu. Při těch stavbách je to ten takzvaný destruktivní. Vy to zachraňujete. Správně jste řekla, že je to takzvaný destruktivní výzkum. To je vlastně ta část, co lidé znají pod těmi klasickými vykopávkami. Ty nálezy nebo ta lokalita je vlastně odborně prozkoumána, získáme z ní maximum možných informací, ale dá se říct, že je jakoby odborně zničena. Tak to je ta destruktivní část. Ale v dnešní době právě mají archeologové mnoho možností díky jako novým technologiím zkoumat řadu lokalit takzvaně nedestruktivně. V rámci tady vlastně výstavy jsem se snažila jednu každou tu metodu představit a doplnit ji právě takovou modelovou ukázkou, jak vypadá ten výstup nebo co vlastně díky téhle metodě archeolog zjistí. Měli jste teď v poslední době něco, co vás překvapilo? Za poslední roky nás velmi překvapil nález kostrového hrobu z nedalekých Zubčic. Ten hrob byl datován do 11. století. V obci se doposud takto staré zmínky o osídlení nepotvrdily, takže vlastně je to i doklad staršího osídlení, než jsou první písemné zmínky někdy z vrcholného středověku. Další zajímavý nález, který bych zařadila mezi hodně významné, je z loňského roku, kdy jsme zkoumali v nedalekém městečku Chvalšiny. Nalezli jsme torzo jámy na odlévání zvonu. Keramikou byla datována do druhé poloviny 13. století a ze stejného místa ještě pochází nález zbytku dřevěného roubeného domu, rovněž z druhé poloviny 13. století, což vlastně nám dokazuje nebo dokládá tu nejstarší výstavbu Chvalšin. Nemůžeme si představovat, že ta městečka, která byla zakládána, byla rovnou stavěná z kamene. Ty původní domy v středověku, když se zakládala města, tak ty nejstarší domy vždycky byly dřevěné nebo třeba na kamenné podezdívce. Tak to byl rozhovor s paní magistrou Effenberkovou, archeoložkou regionálního muzea v Českém Krumlově, kde právě probíhá výstava s názvem Dobrodružství archeologie. A my na rozhovor po písničce navážeme spolu s redaktorem časopisu 21. století Markem Feltem, který je hostem dnešního vysílání Rádia Aplaus. Jedna dvacítka.
21. století. Posloucháte Radio Aplaus, posloucháte pořad s názvem 21, který vysíláme ve spolupráci s redakcí časopisu 21. století a ve studiu je se mnou redaktor Marek Feld. Dnešním ústředním tématem je archeologie. Pane redaktore, stavěl jste dům nebo chatu a volal jste k tomu archeologi? Abych se přiznal, tak ani dům, ani chatu jsem osobně nestavěl, takže jsem tudíž ani nemusel volat archeologii. Ale když to vezmu všeobecného hlediska, tak jakákoliv stavební činnost v České republice, tak je právě zatížená takovou povinností umožnit archeologický výzkum na té ploše, kde se má případně stavět. Tohle jsme právě slyšeli už v tom rozhovoru s paní magistrou Effenberkovou a já jsem vlastně touto otázkou na vás chtěla navázat na tu návštěvu v Českokrumlovském regionálním muzeu a tam právě probíhá výstava Dobrodružství archeologie a mě výstavou provázela archeoložka paní Petra Effenberková, kurátorka výstavy. Tak pojďme si poslechnout, jak je archeologie multidisciplinární. Ten náš obor musí být interdisciplinární, protože ačkoliv už jako studenti na vysoké škole se s jednotlivými těmi příbuznými obory seznamujeme, ale potom v reálu vlastně ve finále, když potřebujeme vyhodnotit ten nález, tak nikdo neví všechno, nemůžeme mít tak široký záběr a je vždycky prima mít tu možnost poradit se s kolegy přímo z oboru, kteří se tím zabývají. Spolupracujeme například právě s antropology, spolupracujeme s obory, jako které se specializují třeba na technologie, ať už třeba odlévání, metalurgii, nebo zde konkrétně ve výstavě máme ukázku přírodovědných analýz, protože na Jihočeské univerzitě je přímo specializovaná laboratoř archeobotaniky, takže jsem požádala kolegy o spolupráci a připravili vlastně tady takovou část výstavy, co mohou botanici nebo archeobotanici a archeozoologové vlastně přinést za poznatky archeologům, protože my ty kosti zvířecí třeba vykopeme, ale už dál nepoznáme, co to bylo za zvíře, jaký druh, jestli jsou na tom nějaké zásahy třeba, že byla to kost zpracována řeznicky a to oni nám všechno pomohou určit, jestli to bylo zvíře domácí nebo lovené a zjistíme třeba skladbu druhovou, potravy nebo co používali lidé v hospodářství za zvířata. Takže když budu třeba kopat na zahrádce, budu chtít zasadit strom, najednou tam najdu nějakou kost, tak koho mám volat? Archeologi, přírodovědce anebo kriminálku? V případě nálezů kosterních, tak vlastně archeologové už mají v kompetenci nálezy, které jsou starší 50 let. To znamená, že tak jako si mnozí představují, že třeba zkoumáme jenom pravěká pohřebiště nebo středověká. V dnešní době už do kompetence archeologů třeba spadají i válečné události a konflikty první a druhé světové války. Takže pokud jsou třeba i někde nějaké německé hroby nebo nějaké konflikty ze závěru války, už to všechno je dnes v součástí práce archeologa. Takže pokud učiníte kosterní nález, určitě nepochybíte, když zavoláte policii, protože ti dokážou odhadnout, jestli to je ještě v jejich kompetenci a ti případně přivolají archeologii nebo. Vlastně nejenom kosterní pozůstatky, ale kousky skla, kousky keramiky. Jakou máte zkušenost, jestli to poznají lidé nebo ne? Obracejí se na vás, když něco takového najdou? My dopředu skutečně nikdy nevíme, kde co čekávat a myslím si, že nikdy laik nepochybí, když toho archeologa přivolá. My se rozhodně nebudeme zlobit, naopak to oceníme. Raději třeba vyjedeme i v uvozovkách zbytečně, s tím, že se na místo podíváme a vyhodnotíme nález třeba jako mladý, který není až tak v našem zájmu, ale určitě vážíme si jakékoliv kontaktu, jakékoliv informace, protože je smutnou pravdou, že v dnešní době se stávají i opačné případy, že než by raději něco ohlásili, jakýkoliv nález, tak buď to jej přímo zahrabou, nebo se mezi sebou jej rozeberou. My jsme byli rádi, aby se lidi uvědomili, že to je vlastně dědictví nás všech. Kulturní dědictví, archeologické dědictví, které je v určitém objemu, to musíme si uvědomit, že to dědictví nebo ty archeologické nálezy nebudou nikdy už přibývat, oni budou jenom ubývat tím, že budou nešetrně zničené, tím, že budou rozkradené, rozchvácené, oni prostě nepřibydou. Když se řekne archeologie, co se vám odborníkovi vybaví jako první? Spousta práce a starostí, protože skutečně po 90. letech, tak jak se rozběhl celorepublikový velký stavební boom, tak vlastně pro archeologi skutečně přibylo velké množství práce. V poslední době zejména se věnujeme záchranným archeologickým výzkumům při veškerých novostavbách, při liniových stavbách,
při stavbách jako dálničních obchvatů nebo velkých areálů na okrajích měst, které vyrůstají, nebo velké developerské stavby. My musíme skutečně před tou stavbou z té země získat veškeré informace, protože ta stavba tak, jak přijede, tak ji jednou provždy zničí. Kdybyste měla posluchačům doporučit jedno konkrétní místo, kam by se měli vypravit na nějakou archeologickou lokalitu? Já v tomhle ohledu možná bych odkázala na zajímavý projekt, který udělal Archeologický ústav pražský, Archeologický atlas CZ, kde jsou vlastně pro veřejnost zpracovány takové výběrové modelové archeologické památky, ať už pravěké nebo právě středověké, jsou to třeba výrobní areály nebo z novověku zajímavosti, nebo právě třeba vojenská bojiště a tak podobně. A je to moc hezky zpracované, tak aby právě návštěvníka pozvali. Je tam vždycky ta lokalita pěkně představená s mapou a taková zajímavost vlastně, která laickou veřejnost mohla překvapit, co všechno vlastně ta archeologie nám přinese. A když teda jste se ptala, co já osobně bych vypíchla, já bych asi pozvala k nám do regionu, aby když jsme tady na Krumlovsku, tak určitě za návštěvu stojí nedaleké Oppidum Třísov, keltské Oppidum Třísov, které je asi 12 km severně od Českého Krumlova. Potom bych pozvala, myslím si, že náš region je hodně bohatý na zříceniny hradů a tvrzí, které v poslední době prochází obnovou, tak ať už třeba Vítkův hrád, kde byla vlastně v rámci hradu vystavěná nová vyhlídková plošina, takže vyjde hezké počasí, tak se potěšíte i moc pěkným výhledem na celou oblast Lipenská, ale za dobré viditelnosti vidíte i Alpy, a nebo třeba zřícenina hradu Pořešín, která postupně prochází archeologickým výzkumem a některé části jsou znovu zpřístupněny, nové mostky, je tam uděláno i moc hezké infocentrum. Já bych tímto chtěla poděkovat paní magistře Petře Effenberkové, kurátorce výstavy Dobrodružství archeologie v Českém Krumlově, za odborný výklad a čas, který mi věnovala při návštěvě regionálního muzea. A teď bych se chtěla zeptat. Pane redaktore, pojedete se podívat do Českého Krumlova na výstavu, ale abyste to stihl, tak si musíte udělat čas do 24. června a také dobré vědět, že regionální muzeum v Českém Krumlově je otevřeno denně kromě pondělí od 9 do 17 hodin. Pojedete se podívat? Tak já vám děkuju, hlavně, že jste mi to připomněla, nebo respektive řekla, protože bych sám o sobě nevěděl. Nicméně sice toho času je málo, ale na druhou stranu štěstí je, protože mezi mé záliby patří automobilové soutěže a v květnu se uskuteční v Krumlově právě další podnik Mistrovství republiky historických vozů, kde s mým strýcem budeme startovat. Takže pokud tam budu mít chvíli času, tak se určitě rád na výstavu podívám. To řekl Marek Feld, redaktor časopisu 21. století, dnešní host vysílání pořadu 21 na Rádiu Aplaus. Jedna dvacítka. 21. století. Posloucháte pořad 21. Rádia Aplaus. Hostem dnešního vysílání je Marek Feld, redaktor časopisu 21. století, a my se dnes bavíme o archeologii. Čím je pro vás, pane redaktore, archeologie přitažlivá? Tak v zásadě, kdo by nechtěl najít nějaký ohromný poklad, že jo, ve svém životě, že jo. Nějakou obrovskou tajnou místnost se spoustou zlata, šperku a dalších vzácných artefaktů, to je určitě snem každého malého kluka. Nehledě na to, když se zase odkážu na tu trilogii Indiana Jones, tak kdo by nechtěl být na jeho místě. A taky jste jako dítě věřil, že na konci duhy se najde poklad? Ne. Já někde se to věří. Teď nevím, jestli jsem to převzala od někud, ale říká se to. Tak jakou myslíte, že má archeologie podle vás budoucnost? Vzhledem k tomu, jak je zem veliká, že se staví stále nové domy, nové továrny, silnice a podobně, tak si myslím, že objevovat bude stále co. Nejenom naše generace, ale i budoucí generace a i následní další generace. Pak taky to má trošku spojitost s tou postupující
technologií, takže ta se stále zdokonaluje a za chvíli to bude tak, že archeolog bude sedět doma za křeslem u počítače a jenom tam dá nějaký příkaz a ten robot přijde na to místo, vyhrabe ten a to fakt vyčistí ho a přinese mu to jak na zlatém podnose. A vlastně s tou modelací a zpracováním a animací těch zobrazení, těch budov, že jo, stačí několik kamenů a už se dá vytvořit vlastně, jak ty budovy vypadaly vlastně, nebo z toho jednoho střepu už se dá dotvořit ten zbytek. To je opravdu fascinující, opravdu musím říct, že čím víc o té archeologii vím a čím víc vím o těchto možnostech, tak už určitě se tou archeologií budu sice jako amatér, ale určitě se budu zabývat. Kam byste doporučil posluchačům, které archeologie baví, aby se vydali? Máte vy nějaké oblíbené místo? Tak mně se líbí například archeologický skanzen Modrá nedaleko Uherského Hradiště nebo archeopark v Chotě Buzy, to co se týká tady přímo konkrétně České republiky, a pak samozřejmě navštívit některá z významných českých muzeí, protože tam jsou ty největší skvosty tady z nálezů z České republiky a takový to top, a kdo chce jo hold, tak nějaký takový ty úplně top nálezy, tak bude muset hold do zahraničí. No a kam byste doporučil milovníkům archeologie, kam by se měli vydat do zahraničí? Itálie, Egypt, Čína, Guatemala. A kdybyste Guatemala by byla úplně nejlepší. To je podle vás, jako vy byste, kdyby vám někdo zaplatil cestu, tak byste si vybral Guatemalu. No, vybral kvůli mayinské kultuře. A vy jste o ní psal teď v poslední době? Něco málo jsem psal, protože my vycházíme nejenom jako 21, ale ještě máme další podčasopisy, takže máme 21 panoramu a plus máme ještě 21. století extra, a právě do extry jsme o mayinské kultuře psali a myslím si, že přímo o mayinské kultuře jsem psal zhruba nějaký 2-3 čísla dozadu. A tam, pokud se nepletu, se hodně využívá ta letecká archeologie, protože tam jsou veliké části území, které jsou naprosto nepřístupné, takže nemá cenu se tam někde mačetou prosekávat, pokud se neví vlastně kam přesně se vydat. A co takové Pompeje? Co takové Herkulánium? To je blíž, to je snazší. Je to snazší, ale tak říkám, mě by spíš bavilo do Guatemaly. Když už, tak pořádně, žádný no, troškaření. Ale do té Itálie je to blíž, je to levnější, já si předpokládám. Byl jste v Pompejích? V Pompejích jsem, přiznám, se nebyl. Byl jsem se podívat v zásadě na pár památkách z zahraničí, ale vždycky, když to bylo při nějaké cestě, na nějakou akci a tak podobně, tak jsme se třeba zastavili, ale že bych to vyloženě vyhledával, to se říct nedá. Takže vlastně vy uvádíte i úspěchy českých archeologů a my víme, že oni vlastně jsou velmi úspěšní v Egyptě, jsou úspěšní v Súdánu, jsou úspěšní v Bulharsku, ale i samozřejmě na celém území Čech. A proč to říkám? Protože bych i posluchačům doporučila, na internetu je možné dohledat televizní pořady České televize, které se jmenují Dobrodružství archeologie režiséra Petra Horkého. A zvláště ten poslední, pátý díl je věnovaný České republice a ten díl se jmenuje Jedno velké naleziště a je to opravdu tak. V podstatě na nejrůznějších místech České republiky se dá najít spousta artefaktů. Mě například jako Pražačku zaujala ta část, která byla věnována tomu odkrytí území pod Paládiem. Můj názor je takový, že klidně to území mohlo zůstat otevřeno, byl to naprosto unikátní nález, to hradiště kupecké osady nějak zpátky 11. století a teď tam stojí ten obchodák. Jaký máte názor na takový jako postup nebo vztah k archeologii? Těžko říct, no. Tak bohužel v dnešní době hrubá síla vítězí nad čím ostatním a pokud si někdo usmyslí, že tam ten obchodák stát bude, tak tam hold stát bude. Nikdo s tím nic neudělá, ani žádní aktivisté, ani žádní archeologové. Bohužel to je taková doba, která tady je a
ta se jen tak nezmění. A když si vezmeme, kolik staveb a tak podobně přibývá, tak si myslím, že postupně tyhle ty místa naprosto zaniknou. Možná dospějeme i do takové doby, že pokud je to nějak tak opravdu hloubš pod povrchem, tak se to nikdo nikdy ani nerozví. A když pak budou třeba ty drony a budou nějaký rentgeny, tak pak třeba něco zjistí, ale kdo potom bude bourat obchodní dům, to fakt nevím. To je trochu pesimistický pohled. Ale ať už je náš pohled jakýkoliv, je na vás, posluchačích Rádia Aplaus, abyste si udělali svůj vlastní, a to třeba na základě informací, které můžete získat z měsíčníku 21. století. A my tímto uzavřeme náš pořad. Tímto uzavírám kapitolu archeologie a příště se v našem pořadu vydáme do deštných pralesů. Dnešním naším hostem pořadu 21. byl Marek Feld, redaktor časopisu 21. století. Já vám děkuji za návštěvu a s posluchači se loučíme, přejeme hezký večer. Jedna dvacítka. Dvacáté první století.